docela trapný, no. Láďo, tak vidět, že to není pravda. Fotky, Láďo, fotky. Tak já ti to tam na profil. Ano. Co to dělá? On to naplno. Ty takhle? Ty máš to. Sorry, ale tohle mi přijde hodně teda. Tak, no nevím. Aba jo. No a když se... Co je se do mnoho dát moza? Ne. Neboj se, ty tam ani dělat nebudeš. Ty vole!